Ahoj všem. Tak vážení přátelé, dneska jsem tady s novou recenzí, kterou jsem vám sliboval, když jsem recenzoval headknocker neboli bubblehead neboli kývačky, a to byla recenze na Ramba. Tak tam jsem vám říkal, že ještě pár těch bubbleheadů mám neboli headknockerů, a v tomto případě teď v této recenzi si ukážeme recenzi na predátory. Jak můžete vidět, tak všichni tři predátoři jsou vlastně zase podobného ražení jako u Ramba, to znamená velké hlavy, menší těla. A nutno říct je, že všechny tyto tři jsem repaintoval. Samozřejmě dělal jsem tam zásahy i takový, nejenom že kompletní repainty jsem dělal, ale dělal jsem tam i kovové nože, dělal jsem tam kovové zbraně. A dělal jsem tam i páteře, to znamená na pravé kůži. Tohoto jsem dodělával, to už je delší doba, na to jsem recenzi dělal samostatnou. Dneska jsem dodělal tadyhle z toho maskovaného a zde jsem to zvolil tak, že samozřejmě jsem mu zase kompletně repaintnul, udělal jsem mu tu zbroj do kovova, jemňunce, lehce lesklého. Kompletně jsem mu tady vyrobil taky páteř, která tam nebyla na kůži. Tady jsem to zvolil oproti tomuto takovou čistější, zastaralou, žluto-šedivo-špinavou páteř. Zatímco tady jsem udělal takovou krvavou. Jelikož jsem to chtěl trošičku nějakým způsobem odstředit, aby tam byla i dynamika těch barev, tak jak mně se to líbí. Samozřejmě i nože jsem tady vyráběl diecastový. A kompletně je to teda přebarvené. Co se týká tady City Huntera, tak tam jsem samozřejmě udělal taky kompletní repaint. S tím, že jsem mu udělal taky kovové nože. A trošku jsem i tu base malinko udělal takovou battle. No, v každém případě tyto tři kluky vám roztočím. A řekneme si teda trošičku k ním maličko víc. Vy, co samozřejmě sbíráte tyto figurky, tak víte, že jsou od firmy Neca. Jsou to už starší edice, byť vím, že se udělaly i reedice s novými krabicemi. To znamená, ale ten sculpt je totožný. Samozřejmě každá tahleta figurka tam má rozdíl v tom, že jak se to Číňanovi povede přilepit, tak samozřejmě na těch pružinkách ta hlava je někdy vejš z kolon, níž, doleva, doprava, podle toho, jak tu pružinku tam nějakým způsobem přilepí ke spodku té hlavy a samozřejmě ke krku. Mně se tyhle ty figurky hodně líbí, protože jsou takový srandovní, takový bizarní, samozřejmě jsou tady tábory sběratelů, kteří to, jak už jsem zmiňoval u Ramba, zatracují, nějakým způsobem se jim to nelíbí třeba. Já v tom vidím taky určité umění. Samozřejmě větší hlavy na malých tělách, ale je to na každém, co se komu líbí. V každém případě mně se tyhle predátoři líbí. Je to kvalitní, těžký rezin. To znamená žádný plast, což je hodně přidaná, řekněme, hodnota. A pokud někdo samozřejmě chce sbírat figurky, které nezabírají místo a jsou cirka do 20 cm, tak můžu vřele doporučit, akorát říkám, z té továrny to chodí tak nějak nedokonalý. To znamená, že je to ruční barvení a jedou to jak na pásovce, takže tomu nedají tolik, řekněme, péče. Takže jsou tam někdy nedodělky, někdy jsou tam odstřiky, někdy jsou tam prostě bílá místa do rezinu, někdy prostě tam, kde má být barva na armor, tak tam je barva tělová, to znamená opravdu tomu nedávají za ty peníze takovou péči, jakou by si třeba tyhle ty heknokrové zasloužili. Takže jsem si je vzal do parády a udělal jsem to podle svého. Samozřejmě dá se to nabarvit po každý trošičku jinak, podle nějaký, řekněme, podle toho sběratele, čemu víc preferuje, jestli chce sytější barvy, tmavší barvy,
výraznější barvy, jako třeba ta síťovina, kterou jsem taky přemalovával kompletně, i tu kůži, tónování, tak samozřejmě je to na každém. Já jsem třeba tady zvolil takový ostřejší, tučnější barvy, neboli tmavější barvy, aby, to, aby ty těla vynikla. A samozřejmě jsem si pohrál s koncou i úpravou laků, a to tak, že vlastně těla jsem udělal v matné povrchovce za fixování těch barev. Tak vlastně třeba co se týká masek, tak ty jsem udělal si jemně takové, řekněme, lesklejší, aby vypadaly kovověji, což se týká i vlastně samotného armoru, ten jsem si udělal trošičku maličko lesklejší. Jinak samozřejmě, jak říkám, je to subjektivní a každý má rád něco jiného. Takže tohohle fešáka jsem dokončil teďkon. Ukážeme si samozřejmě detaily, abyste mohli zhodnotit, jestli ten repaint neboli řekněme ta péče té figurce a případně nějaký tuning kovových nožů a výroba páteří na kůžičce, případně tady slin z pryskyřice, jestli měl nebo neměl smysl. Jdeme se podívat na detaily. Vememe to tady nejdřív od tohoto fešáka, to znamená džungla, kterého jsem dělal už přednedávnem. A tady, jak můžete vidět, tak jsem se vyřádil i vlastně se slinama, že jsem mu udělal kompletní repaint držky, protože tam chyběly spodní klepeta, byly vylámaný, koupil jsem to z druhé ruky. I makovici jsem přemaloval, byl takový albín, takový moc bílej. Tady nějaký kovový nože, páteřičku, kovový kopí. No ale o tom byla už řeč minule. V každém případě tohoto jsem dokončil teďkon. Zase džungla. Toho jsem si zvolil ještě trošičku, řekněme, tmavšího. A jak můžete vidět, tak i tu helmici jsem udělal takovou kovovou a přepatinoval. A dělal jsem tam takový, řekněme, očouzený věci po boji. To trošku zastavím teďko na chviličku. Takže tady jsem se vyřádil, udělal jsem tam samozřejmě i stínování prostě tadyhle těch poreznějších věcí, tou hledí, nebo jak bych to řekl. Takže vidíte, že i samozřejmě se dá i vyřádit samozřejmě i na takhle malé figurce. To samý i zbroj, lepky, kůži, pigmentace, pak nějaký pyhy malý. I ty lepky, tam jsem si samozřejmě s tím pohrál taky, aby nebyly všechny stejný, jako u originálu bylo. I ta páteř tady, přes tu helmici. Trošku povrchovku jsem taky udělal jemně zelená. Jungle v džungli, že jo. Tady vlastně krev jsem dělal ze dvou typů barev. Krvácí. Tady samozřejmě páteřičku jsem vyrobil. Kompletně na kůži napatinoval. Tam mi tam chyběla a myslím si, že tomu dodává celkem i dobrý look. Jo, takže tady můžete i vidět, že jemňunce jsem to proleštil, i tu zbroj, takový trošku omočený. Působí to víc kovově. Co se týká nožů samozřejmě, tak ty jsem udělal po vzoru džunglu i s těma harpunama na konci. Každý zvlášť a jemně proleštěný. Potom samozřejmě jemný pyhy i, když se udělala kůže, barva. Nějaký nedodělky, co tady Číňan nedomaloval, většinou pod paží nebo u toho armuru. To se celý muselo udělat, komplet. Přemaloval jsem samozřejmě i roušku, ta byla červená, takže jsem si ji udělal do kůže. Samozřejmě i prsty byly v jiné barvě, takže ty, i ty nehty, takže ty jsem dělal do černa, i na nohách, i na rukách. Přesně jak by to mělo být podle originálu. I tady na stehnech jsem se samozřejmě vyřádil trošičku s těma
pruhama. Ono, když to vezmete, vezmete velikost mýho prstu, tak vidíte, že to je malinkaté a všechno se muselo řešit pod lupou. Tak, to je asi k tomuhle kousku, který jsem teďkon dokončil na Repaint a moc se mi to líbí, protože tenhle ten jungle s touhletou helmicí opravdu je luxusní. Vážení přátelé, opravdu nepřeháním, moc se mi líbí a je fakt perfektní, tyjo. I v té póze, jak stojí, helma mírně také doleva, na rameni armu s tím plazmákem. Takže určitě vy, co máte rádi predátory, tak můžu jenom doporučit, když se ženete za dobré peníze a případně, pokud jste nějaký nadšenci a chcete si i zkusit malovat nebo vyřádit, tak si myslím, že tohle je jedinečná příležitost a řekněme ne moc peněz si vyzkoušet i malování. Tady u City Huntera je to nemlik stejný, tady tu základnu jsem udělal na té ploše očouzenou. Samozřejmě tělo, tam jsem započal takovou oranžovou, pak jemně hnědou až do tmavě hnědý. On je přece jen City Hunter je trošku světlejšího typu, do oranžová, neboli jak to každý vidí. Tu páteř jsem taky trošičku udělal krvavou. Jinak tenhle ten bubble heat má tu hlavu trošičku vejš jakoby na té pružince, ale ono by se to dalo udělat i takhle, ale je to opravdu podle každého, jak se to líbí. Nože jsem mu tady udělal takovéto, jelikož tam ty, co tam byly, byly nevzhlední. Samozřejmě někdo by mohl říct, mohly být menší, ano, ale vzhledem k tomu, že to je bubble heat, tak jsem si tady trošičku pustil úzdu. A udělal jsem je taky větší, protože to celkově ta figurka je taková, řekněme, bizarní, nebo všechny tři jsou takový bizarní. Velké hlavy, malé těla, tak proč nemít i tu zbraňovku případně trošičku větší. Tak já vám je tady dám ještě takhle. Takže tady můžete sami vidět, že i takto malé figurky pro sběratele mají mnohdy smysl, když se třeba i případně trošku došlechtí a udělají se a dá se jim péče, tak to, troufám si říct, trošku posune ten level výš toho umění. Tak vážení přátelé, to je z dnešní recenzičky o těchto těch třech predátorech všechno. To znamená, jak už jsem zmínil, tak jsou to predátoři, kteří jsou zhruba do 20 cm plus minus autobus, s kejvajícími se hlavami, těžký rezin od firmy Neca. A tím pádem vlastně sbírka, mám takový pocit, že vyšly jenom tyhle tři, tak sbírka těchto tří je kompletní, i když mám takový pocit, že ještě ne. Myslím, že ten City Hunter vyšel taky ještě bez masky, ale to jsem neviděl. Nemám ho, takže uvidíme do budoucna, pokud ho vyrobili, tak samozřejmě po něm půjdu, aby se měl unmasket, masket a to samý i City Huntera vlastně takhle v kompletní sérii. Takže jo, myslím si, že to je všechno, co jsme si řekli, detaily jsme si taky ukázali. Kompletní přemalování a nějaký věci, příslušenství, co jsem tam dodělával, jste taky viděli. Minimálně máte případně motivaci, kdybyste zvažovali třeba si to předělat, tak samozřejmě můžete zkusit, já si myslím, že tím minimálně to jenom vylepšíte. Takže jo, loučím se s váma, někdy zase u nějaké příští recenze a mějte se krásně, ahoj.